Dobrý den, jsem Bára Soukupová a vítám vás u dalšího dílu podcastu Investice do nemovitostí s Davidem Burešem. Dnes, jak vidí ti, kteří sledují YouTube, tady nesedím s Davidem jako obvykle, ale mám tady velmi milého hosta a tím je Pavel Kříž. My jsme se zrovna před natáčením bavili o tom, že asi představíme pro potažmo velmi mladou generaci, která vás nezná. Vlastně vy jste herec? Ano, ano. A nejvíc jste se asi proslavil. Všichni, my vás všichni známe uh, z básníků, kde jste byl uh, hlavním protagonistou v celé sérii filmové, mm -hmm. ale uh, vy jste stále velmi aktivní, co se týká herectví. Jsem. A teď už teď vlastně v posledních letech víc než předtím jsme na takovou jako pauzu trošku kdy jsem, kdy, kdy jsem odpočíval, věnoval jsem se jiným věcem a teď jako vlastně se to zase nějakým způsobem rozjelo, protože jsem dostal zajímavé nabídky a pustil jsem se do nich. Což není tak jednoduché, protože vy žijete mezi Kanadou, mm -hmm. nebo primárně v Kanadě mm -hmm, mm -hmm. a vlastně do Čecha na Slovensko jezdíte hlavně kvůli natáčení, jestli jsem to dobře pochopila. No, já jezdím, tak hlavně jsem jezdil do Čech, teď, teď je to i na to Slovensko, protože teď pracuju na, na projektu, který je Československá kouprodukce. A, ale já jsem samozřejmě jezdil a jezdím do Čech jako za rodinu, že? Já mám pořád, já jsem Brňák, já mám pořád v Brně maminku, a bratra. Takže to je, ten, to je ten primární, ta primární věc. A samozřejmě teď, teď je to spojené s tou prací. Hmm. A kolik takových natáčecích dnů odhadem v Čechách strávíte každoročně v tuhle chvíli? Víte, co to se. To se neodvažuji teďka spočítat, ale tenhle projekt, který děláme, který se jmenuje Lovec, to je osmídělný seriál a je roz, rozložen do tří let. A teď už vlastně dokončujeme, takže. To natáčení je rozloženo Tak my jsme let. udělali, my jsme začali a udělali jsme, já teď bych nefabuloval, jako dejme tomu, jsem točil měsíc a půl, potom, potom zase další rok, jako dva měsíce, a hmm. teď zase třeba měsíc a půl, nebo dva, nebo plus minus. Takže tak, takže se to rozložilo jako, ale do toho jsem dělal ještě zase jiné věci. No právě. Takže, takže toho bylo víc, no. Poslední tři roky toho bylo jako dost, a, co. a jak to zvládáte? Protože přece jenom to není let mezi nějakou evropskou metropolí a, a Prahou, ale to cestování je náročnější, časový posun a tak dále. To cestování je strašně, já myslím, že je čím dál horší, jako vůbec, mám pocit, jako, že se, že se to výrazně zhoršilo, to, protože vlastně zpřísnily se kontroly, aspoň se mi to tak zdá, jako je to všechno v takovém jako větším stresu, než to bývávalo. A, takže je to náročný. A já jsem kdysi dělával věci, že mi někdo o něco poprosil, že to byl kamarád, tak já jsem to dokonce otáčel třeba za, 14 dní tam a zpět. To už bych určitě jako nedělal. A to by muselo být já nevím co. A takže teď to je vždycky tak, že přijdu a nejméně měsíc, teda opravdu mám práci, to už se tak jako dá, protože ten, ten časový posun, to je tak týden, protože já mám časový posun o 9 hodin, mm -hmm. a tak to už potom měsíci, někdy měsíci a půl, 6-7 týdnů, tak, tak to, už je, to už jde. Jinak jako častěji to otáčet, to už, to už není moc příjemné a to už dělat mm -hmm. nechci. No, Bylo trošku náročnější s vámi domluvit ten termín toho rozhovoru, protože, jestli to dobře chápu, tak když už potom přijedete, tak opravdu ten program máte velmi nabitý. Ještě než se dostaneme k tomu tématu, našemu hlavnímu, což jsou samozřejmě investice do nemovitostí, řeknete mi něco a našim posluchačům a divákům o podrobnějšího, co můžete říct o tom aktuálním projektu, o tom lovci? To můžu, já myslím, že už to není, jelikož jsme dělali zrovna už nějakou propagaci jak na Slovensku, tak tak v Čechách, tak a to je osmídělný seriál, který je v, vyráben v koprodukci českou, mezi Českou televizí a televizí Joj na Slovensku, což je zvláštní kombinace, ale myslím, že není první ta spolupráce jako vlastně veřejnoprávní a komerční televize. A je to takový misteriózní seriál, jako, který režiruje Jirka Strach, s kterým jsem už několikrát předtím dělal. A mi to vlastně taková, vlastně hra postav, moje postava vyšetřuje zvláštní, zvláštní vraždy, které byly spáchány někým, kde posedlí démonem. Mm -hmm. A mám úžasnou kolegyně slovenskou, která se jmenuje Jana Kolesárová, což je, což je opravdu skvělá hračka a skvělý člověk. Tak, tak je, to, je to radost to natáčení, i když je velmi náročné, protože je na různých lokacích, jak po Slovensku, tak po České republice. Takže se hodně nejezdíme. A když se můžeme těšit, že ten seriál uvidíme? Ne, nevím úplně přesně, protože někdy ty televize to jako mění podle, různy, podle skladby, jak je zrovna mají programovou nabídku, aby to nebylo podobné tomu nebo onomu, to tam tam se dělá taková jako politika, ale myslím, že by chtěli, jak jsem slyšel, a mm -hmm. říkám to, je možné, že to ještě třeba změní, že to chtějí nasadit na podzim. Tak to jsem, to už to už hmm. je za chvíli. No, tak zdá se mi to jako vražený, protože vlastně ještě dotáčím, ještě máme jeden týden, ale čili ho potom ještě hromada práce, že střihu mm -hmm. a e, míchaček a já nevím čeho všeho. Ale oni by to takhle chtěli, tak uvidíme, jestli se jim to podaří. A ta postprodukce se vás ještě potom nějak týká na nějaké dotáčení hlasu a, nebo Ano, já jsem, já jsem zrovna, zrovna dneska jsem dělal po synchroně. Já jsem mm -hmm. vlastně přijel z České televize teďka, kde jsem nemluvil <laughs> nějaké věci, které se museli namluvit, protože tam prostě byl motor auto, byl příliš hlasitý a, a, nešlo to z toho originály. On Ten originál je vždycky lepší, protože ten kontakt je prostě Prostě je to přirozenější, ale nikdy to opravdu z technických důvodů nejde. Takže zrovna dneska jsme na hmm. pracovali s Janou. Tak na to se určitě hmm. moc těším a těšíme. Ale my vás máme tady jako hosta, protože vy jste naším velmi milým klientem. Hmm. To znamená, že máte ve svém portfoliu několik investičních nájemních bytů, hmm. které my vám pomáháme zpravovat. Jak když jsem se připravovala, tak jsem nad tím tak přemýšlela, protože velmi typicky nejste náš prvního z řady našich klientů, ale vlastně všichni to byli uh, lidé z biznesu, uh, právníci, majitelé firm, kteří prodali firmy nebo mají prostě velmi mm. úspěšné mm. firmy. A tam se ten příběh tak trošku jako opakuje, protože řídím firmu, vydělávám peníze, tak přemýšlím, co s mm. nimi, jak to posunout, jak diverzifikovat riziko. A Uh, nevím, jestli je to úplně všeobecné, ale já sama mám určitě trošku ten předsudek vůči umělcům, a vy hmm. jako herec umělec jste, že z toho, co vím, to zacházení s penězi uh, nebývá úplně silnou stránkou. Tak za mě určitě klobouk dolů, že že nad tím takhle přemýšlíte. Dá se, dá se herectvím vydělat pěkné, pěkné peníze, tak abyste. Hmm. Tak evidentně dá. Tak Zainvestováno máte? Tak já myslím, že dá, když prostě člověk má hodně práce. a Nedá se určitě to, to se nedá srovnat s, s někým, kdo má nějakou, nějakou úspěšnou velkou firmu. Hmm. To, to je opravdu to, musíte asi, já nevím, stokrát, tisíckrát zmenšit. Nicméně záleží, si myslím, na tom člověku, jak, jak vy říkáte. Jakože ty peníze utráci nebo neutrácí. Já si myslím, že ale je spousta kolegů, kteří se chovají úplně normálně, jako neutrácí mm. ty peníze. A pak jsou samozřejmě takoví, kteří to dělají, ale to byste určitě našla. V jakékoliv profesi, to, to, to nejsou To máte jenom, pravdu určitě. Že jenom o těch hrdcích nebo, já nevím, umělcích se víc píše, že se tím zabývá bulvár, kdo kde co hmm. utratil nebo kde se opil nebo co dělal. Přesně tak a já si myslím, že kdyby se takhle věnoval právníkům nebo doktorům, tak by jistě našel takový, kteří to taky dělají. Ale samozřejmě, že když člověk hodně pracuje a... Vlastně moc neutrácí, tak si nějaký peníze uspoří a ty potom může investovat. Mm -hmm. No a teď jste mi krásně nahrál, mm -hmm. protože to je taková typická otázka, na kterou se hostu ptám. Jednak, vlastně, kdy, v jaký okamžik jste začal přemýšlet o tom, že byste s těmi penězmi měl něco dělat, tak aby vlastně mm. pracovali pro vás a, a chránili se a ideálně se rozmnožovali? Mm, to co strašně dávno už. Už někdy prostě v 90. letech jako jsem přemýšlel nad tím, jako, jako do čeho by bylo dobré investovat, protože je jasné, že i když nebyla taková inflace, že jo, ten jako teďka v těch posledních letech, takže že jenom tak, aby to člověk nějak nepoužil ty peníze, tak to, já nejsem žádný, nemám žádné ekonomické vzdělání nebo nic, ale Myslím, že to dá zdravý rozum, nebo se nechá poradit od lidí, aby něco člověk udělal. A Takže to už vlastně ta... Já jsem začal už někdy před, já nevím, 30 lety nebo kvůli. Hmm. Hmm. No a jak se vlastně na to své investiční portfolio díváte, respektive do čeho investujete? Ne, nechci samozřejmě žádné konkrétní částky, hmm. ale jenom jak jste, jak jste k tomu vlastně historicky přistupoval? Jak vypadá vaše portfolio dnes nějakým procentuálním složením toho, co, co v něm je? Aspoň odhadem. No tak odhadem, tak jakoby půl na půl, že něco je v těch nemovitostech, něco mám v nějakých těch produktech bankovních. Mm -hmm. Tam je to samozřejmě jako problém v tom, že... že v těch, samozřejmě v těch nemovitostech, ale tam je tam, podle mého názoru, tam je ta záruka jako větší, té, té, té určité jistoty, té že, stability, že, toho, té stability toho, a vývoje. že když prostě vydržíte tak, že to, že jako nějaká, nějaký, že to bude stoupat ta cena toho, což ne vždycky u těch, u těch bankovních produktů a u těch fondů a podobně, jako funguje těch dluhopisů. Ale když člověk má trpělivost, vlastně nechce to okamžitě hned vydělat jako za Nevím, za pár týdnů nebo za pár měsíců, tak si myslím, hmm. že to jde i tam. Tak tam jde určitě jako, no. uh, uh, o to odlišovat, uh, vždycky, říká David. Uh, Spekulace hmm. oproti investicím, tak, protože no. když je to tak krátkodobá hmm. transakce, tak je to za mě spíš spekulace, hmm. než že by se týkalo té dlouhodobé investice. No, A já jsem jako nikdy vlastně nespekuloval, jako já hmm. jsem opravdu investoval, já spekulant nejsem, protože hmm. na to nemám ani vzdělání, ani ani rozhled, ani prostě známosti, já jsem skutečně vždycky jenom jako drobně. Znovu protikám v porovnání se všemi těmi investory, co vy, vy spravujete, drobně investoval, jako nikdy, nikdy jsem nespekuloval. Já myslím, že jako vy jste úplně. Běž, běž, máme samozřejmě pár investorů. Je to takové to klasické no. 80-20, no. že 80% hmm. bytů je několik velkých ne hmm. investorů, no. ale pak vlastně co se týká počtu no. jednotlivců, tak nejvíc našich klientů jsou lidé s jednotkami mm. bytů, tak jak jste to no, no, prostě, prostě několik, málo pár no, bytů, no. které máte ve správě a to je jako vlastně nejtypičtější mm. náš investor, který třeba postupně uh, přidává do portfolia, Jasně, tak jak no, no. mu to ta situace umožní. Mm, Když přesně. natočíte úspěšný projekt, tak tak něco můžete, něco malinko přide přidat, něco Na, na byt to určitě nebude, ale musí těch projektů být mnohem víc a tak, <hý> ale, ale, zase nevím, no, jako prostě, když člověk, člověk si musí rozmyslet, za co, za co utratí. A jestli opravdu já, já moc jako nejsem, já moc jako nepotřebuju, mm -hmm. tak jako že bych si kupoval drahá auta, a že bych jako já nevím co musel eh, tam jezdit do nějakých super drahých destinací, jako tak já na to moc nejsem, ja. takže prostě mě se šetří asi líp, než, než jiným lidem, mm -hmm. kteří tohle mají rádi. Nic proti tomu, ale potom je to jako složitější, že pak musíte opravdu teda vydělávat opravdu hodně. Zatímco takhle, když vlastně vy nemáte tu spotřebu tak vysokou, hmm. tak, tak se šetří líp. Je fakt, že to je takový začarovaný hmm. kruh, protože v některých těch kruzích určitého typu biznesu hmm. nebo. Um, tak tam už je to takový životní styl, kdy vlastně by tam třeba ti lidé nezapadali, kdyby vlastně Asi ty jo, já, peníze no. neutráceli, nebo samozřejmě jsou takový, kteří mají um, dostatečné jako sebevědomí a výjimečnost, mm -hmm. aby se tomu vymanili, ale jak já to vnímám, tak hodně z těch lidí vlastně už je v takovém koloběhu mm, toho, mm. toho, že um, děti musí chodit na luxusní soukromou školu a jezdíte takovým autem a nosíte takovýhle hodinky no, a, a tak. To, to právě dál. mě úplně jako mý, takže takže to já mě, mě tyhle ty věci jako nezajímají, mě nějak moc nebaví. Takže takže to je určitá výhoda. Co pro vás uh, znamenají investiční nemovitosti? Jak se na to díváte? Co jsou ty výhody, které tam, které tam máte? Já si myslím, aspoň se mi to zatím potvrdilo, že t, v těch investičních nemovitostech, že tam se jako vždycky, když člověk je trpělivý, říkám, ne, ne že tam mluvíme teď o in, zase investicích, ne o spekulacích tak, a nechce okamžitě hned jako, jako vydělat, tak, že tam je určitá jistota toho, že se ty peníze zhodnotí. Když nic jiného, tak aspoň člověk nestratí ty peníze v tom smyslu, jako tou inflaci, a tím vším, jako může někde jinde ztratit. Tak v těch investicích si myslím, že... Může se to stát, samozřejmě, může se stát všechno, hmm. ale ta pravděpodobnost je aspoň podle mé zkušenosti mnohem, mnohem menší. Mně to teda zatím díky bohu nestalo zatím, protože jsem taky nějak nespěchal, nebo a když jsem viděl, že třeba, když jsem spak pak rozhodl něco prodat, protože chci koupit něco jiného, nebo prostě z nějakého jiného důvodu, tak a zjišťuju cenu, kterou, kterou odhadnu, kterou já potřebuju, protože jsem třeba do toho investoval, že jo, jako zase, když máte byt, něco tam doděláte, kuchyně nebo tak, hmm. tak, tak to všechno spočítám. No a pak, když jako vlastně řeknu tu cenu, ta cena řeknou, no tak za to to jako neprodáš teď, tak já řeknu, tak já si počkám, jo, protože člověk taky důležitý by byl v situaci, kdy nemusí za každou cenu hned teď rychle prodávat, tak to je, to je samozřejmě špatně, že? Jo? To, hmm. je, to je nepříjemné, protože když jste kdykoliv pod jakýmkoliv tlakem, tak jste v nevýhodě. Takže, protože zatím jsem díky bohu nebyl v takové situaci, tak e, musím říct, že jsem, ještě se mi nestalo, že bych na tom jako ztratil, ne, že bych vydělával obrovské částky, když odešlo to, co jsem do toho dal, ale ani jsem nic nestratil a vždycky malinko něco vydělal. Tak oni jsou ty nemovitosti právě tím, jak jste tak. to sám zmínil, hmm. zajištěním minimálně proti její inflaci. Tak. My víme, že historicky. Za když to vememe tady spíš před covidem, že pak to bylo hodně turbulentní hmm. a vlastně jsou ta čísla hodně zkreslená a zvýšená, hmm. tak ten průměr za 20 let byl uh, skoro 9% ročně hmm. toho růstu. Hmm. A to včetně třeba mírného poklesu jo, kolem roku jo. 2008. Jo. Ale vlastně um, v úvozovkách v těch nemovitostech ten pokles je, teď jsme to opět viděli, Třeba jako o drobná procenta, anebo ten pokles vlastně znamená jenom stagnaci. Mm, mm, jo, že tam mm. není ten růst zrovna ten jo. rok těch 9%, který, se kterými třeba v nějakých mm. dlouhodobých mm. kalkulacích počítáme, ale vlastně dlouhodobě to, to funguje. Samozřejmě, jde také o, o volbu. Té lokality, protože věřím, že díky vám třeba tenhle dílo uslyší nebo uvidí i někdo, kdo není naším typickým posluchačem mm. a, a divákem. Tak já doplním, že my vlastně se specializujeme a kupujeme byty a vzpravujeme byty v Praze, mm -hmm. protože tam právě vidíme tu obrovskou stabilitu. Také jak vlastně v posledních uh, letech po konfliktu na Ukrajině, energetická krize, vysoké úrokové sazby, to už všechno doufám nebo věříme, že je za námi, my vidíme to oživení na trhu, mm -hmm. ale vlastně ta Praha tím byla dotčená nejmíň, protože tady ta poptávka je jasný, pořád, jasný. pořád tak velká, malá nabídka a, a za nás, z hlediska toho zprávce majetku, je obrovsky důležitá i ta kvalita těch podnájemů. Tože mm -hmm. vlastně v Praze víme, že vždycky budou nejlepší, nejlepší pracovní místa, nejlépe hodnocení zaměstnanci, lidé Přesně ve tak. firmách. Mm -hmm. Takže to je vlastně my, my pro naše investory, pro naše majitele, hledáme tu jistotu. Jsem mm -hmm. sama sobě nahrávám na další otázku. Um, proč profesionální zpráva nemovitostí pro vaše investiční byty? No, tak pokud člověk má jako nějakou profesi nebo dej bože firmu, nebo já nevím co, kde, kterou ekologicky jako musí mít, aby ty peníze vydělal nějak, tak já si moc nedovedu představit, že by, ještě někdo to dokáže třeba, ale myslím, že takových lidí opravdu málo, i že by se zároveň jako věnoval té, te zprávě, jo, protože tam máte, když se cokoliv stane, tak prostě vám volají logicky jako ti nájemníci, vy se o to musíte postarat a tak dále, a tak dále. což není vždycky jako možné, pokud máte opravdu vysoké pracovní nasazení. A já se nedovedu moc představit, jako, jak to bez té zprávy udělat. Říkám, jsou výjimky, někdo to dokáže, ale myslím, že jich moc není. A taky pro mě úplně, že jo, tady nejsem často nebo tak, tak to by bylo úplně vyloučeno, abych, abych já to jak já to budu zpravovat. Mm, že? To, stejně dálku. by to někdo musel dělat, jako, takže ta profesionální zpráva je ideální, si myslím. Mm. Je fakt, já bych k tomu doplnila, my nemáme mezi klienty, mezi investory velké množství cizinců ale máme mezi nimi relativně velké množství Čechů žijící v zahraničí, hmm, kteří hmm, právě hmm. nás vyhledávají z tohohle no. důvodu, protože prostě obsloužit přesně kapající přesně kohoutek, tak, to, nebo to, cokoliv. Jako, jako šlo by to, ale je to vlastně, mi se zabýváte potom, všechno jde dneska, kde, odkudkoliv na světě, můžete zřídit věci, ale je to prostě, je to nevýhodný, protože vy, se, vy, byste strávila neuvěřitelný množství času, jako sehnat instalatéra třeba, mm. kterou byste sehnala a tak, ale mezi tím jako vlastně vám utíká ta vaše práce, která, takže to není, není to výhodný prostě. Mm. Je, to, je to nevýhodný. A já už děku, děkuji moc a mám takovou ještě odbočku do trávení volného času. Mě zaujalo, protože jsem se připravovala, jsem se na rozhovor a viděla mm -hmm. jsem uh, na vašem Instagramu fotky z běžek a z procházek. Mm -hmm. uh, vy jste velmi aktivní. Víte, co jsem, ale uh, já jsem spíš jako fanatik přírody. jako já jako mám To je prostě moje, můj nabíječ, je příroda a mm -hmm. já jsem rád jenom, když tam jsem a nejlepší tam být aktivně, jako podle mého názoru, že jo, takže já a Kanada nabízí úplně neskutečně. Česká republika taky samozřejmě, já jsem tady prošel snad všechno, jeseníky, beskydy, naše všechno, ale tam jako vlastně chodíme, jako jezdí člověk na kole, na běžkách jsme teďka byli, protože já jsem teda běžky měl vždycky rád, ale hrozně dlouho jsem na nich nebyl. Jsme řekli, tak pojďme na běžky. Já jsem se strašně bál, jako já bych i, i sjížděl, šel jezděl bych, jezděl bych normálně, jako sjezd, ale nejsem, klidně bych si to jako zopakoval, protože jsem taky strašně dlouho nesjížděl. Ale vzhledem k tomu, že zase jsem zasmluvovaný tady na ten seriál, to bylo v té pauze mezi tak jako je to velké riziko, že se mi něco stane na tom sjezdu mm. a byl, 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 to by bylo opravdu problém. Jako, jo. Mm. Takže musí člověk jako zvolit takový sport, který není v tuto chvíli tak rizikový, než to dotočí. No a na běžkách, tak stá, samozřejmě může se vám stát kdykoliv, cokoliv, můžete si zakopnout v koupelně, ale, ale aby člověk nevycházel tomu riziku stříc, tak mm. jsem zvolil ty běžky, protože jsem si pamatoval, že jsem to měl kdysi hrozně rád. A vůbec jsem to, nelitoval. Bylo to něco naprosto neskutečného a, a budu zase na běžky hned, hmm. jak to bude možný. Tak kanadská příroda v no, bylo musí to musí být neuvěřitelná. Bylo to, bylo to neskutečné, jako úplně. No. Hmm. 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 To je krásné. Super. Pavle, moc děkuji za váš čas ve vašem velmi nabitém programu tady v Čechách. Děkujeme, zač? že jste naším klientem a přejeme hodně štěstí do vašich dalších projektů. Díky moc. Taky. Děkuji. Děkujeme za pozornost a těšíme se na viděnou a slyšenou u dalšího dílu podcastu Investice do nemovitostí. S Davidem Burešem. naschledanou. Pokud se zajímáte o Investice do nemovitostí, podívejte se i na další videa zde. A pokud chcete vidět všechny naše videopodcasty, podívejte se tady.